Zdendo, zdendo. Nejduchej do mnie, já to točím. Taky chápu, tak to bude. Ale pěknější. Pěkně to je, pěkně. Výborně. Pěkně. To tak se vymorně. Nevadí, hodně. To už je dohraté, ale to... Jo, jo, děkujem. Zase bylo v pohodě, drží to, jo? Pak řekni, že zase... Thank you.
Dobra.